Marku, přesun do Vítkovic docela možná nečekaný. Jak to všechno proběhlo? Tak zběhlo se to rychle, prostě v Chomutově to nějak neklaplo, jednoducho tam to nějak vyjázlo, prostě nějaká ta dvověra, jednoducho se to už nabalovalo a já prostě směrovalo to k tomu, že jednoducho asi ten Chomutov opustím, no a nakonec jsem tu. Byla to jediná varianta Vítkovice pro tebe? Prvý moment nebyla, ale postupem času vlastně se to tak vykryštalizovalo, že vlastně Vítkovice byly jediná. Co rozhodlo, jestli můžeš třeba aspoň trošku naznačit? Tak určitě rozhodlo záujem trenéra a záujem vedení. To byl základný kritérium, protože pro každého hráče je dobré, že je tam, kde ho vlastně chcou. Někde je prostě nějak podstrčený a jednoducho, aby to byl nějaký komparz, ale jednoducho já věřím, že trenér mi ten prostor dá a já ukážem svoje kvality. Čili cítil jsi ze strany Vítkovic, že opravdu o tebe stojí? Přesně tak. Mm-hmm. Přišel jsi den před zápasem s Libercem, jak to vypadá? Budeš moci nastoupit zítra? Ano, můžem nastoupit určitě, není to žádná dohrávka, nič, takže aj papíry myslím, že by měly být hotové, takže zítra nastupujem. Tak se těšíš na premiéru? Tak samozřejmě, jsem trošku očekávání, trošku taková ta nervozita, hlavně máme těžkého supera, máme lídra tabulky, takže hned do toho vkročím naplno, takže tak to má být prostě jednoducho. Musím se s tím změřit, já jednoducho už mám nějaký vega a nic nesmím na to rozhodnout. Už jsi měl čas nějak žít se spoluhráči? Jsou tady někteří kluci ze Slovenska, znáš se s někým? No, já tu poznám skoro polku kabiny, takže jako s tím to není problém. A už za ty roky, co jsem v Čechách, takže ty hráči prostě se nějak stretávají, takže v tom není žádný problém. A s ostatními, já si myslím, že to bude fungovat, tak jsou tu mladí chalani, super parta, vypadá být, takže jen pozitivní myšlenky. A jaké pocity jsi třeba odnesl z prvního tréninku? Tak asi jako první trénink v novém týme, no. Trošku jsem se hledal, samozřejmě je to úplně něco jiné, jako v Chomutově, takže musím se s tím trošku vžít a uvidíme časom. Amateurů klub, a jsme všichni bažanti, hej!